nesmí nutné údaje k tomu, abychom mohli sledovat zahájení utkání, třetí utkání v pořadí v tomto podzimním kole první národní ligy. Znám rozhodčí, znám otevře družstva a znovu říkám, že jiný dvěstek hodně hodnotní na dvěstek modrý. Jo, leták jsi už jak splašený, je? Thank you.
Thank you.
Květa! Pozor! Obrano, Otoska! Otoska, posuň!
Solonovice i družstvo Žid Živej připraveno za nájemu pro půlčasu. Čekáme ještě na prohnace hráče. Jeden poměrný pobyt, to je sedmý. Hey!
Vík, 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 dobíhá.
Thank you.